My vás opět zdravíme. Jsme opět na Fitness 007. Zase s Petrem Havlíčkem. Já tě vítám a Jirku tady. Vatkem, a Jirku čau. Už ani nemusím vítat vlastně. Už jsme takový tým. Víš co, já jsem si uvědomil, že ty vždycky představíš mě. A to je, a to je Richie. Pojď sem. Takže se... Takže se teď omlouváme tentokrát, že tady bude trošičku. Sice Petr už nemlátí rukou o stůl. A nemám děti sebou. Nemá děti sebou, ale mám tady jako psa novýho, takže omluvte, že bude chvíli. Ričí, pojď sem ke mně. Takže jaký zpestření? No, dáme si dneska otázky. My jsme dělali minule mýty spolu. Jo. Nedodělali jsme jako všechny. Aha. Ale ono nebyly jenom mýty, jsou taky nejčastější dotazy, nejčastější otázky, co jsou. Máme tady teď nějaký vytisklý. Takže to budeme ve finále pokračovat. Ale začneme teda otázkou z Instagramu. Ty jsi říkal, že by se o ní rád rozmluvil, protože ji vydáš často. U tebe jo, ty myslíš tyhle ty. Dneska máme spoustu papíru od kolegyně Teres. A já to teda přečtu. Začneme tou otázkou. Dobrý den, potřebuji poradit. Přibližně rok jsem jedla 1200 kalorií denně. Ani jsem si to neuvědomovala. Můj bazální metabolismus je okolo 1400 kalorií. Mám strach, že když začnu jíst, tak začnu přibírat. Nějaké rady, jak začít normálně jíst bez toho, abych přibrala? Tak a já bych to rovnou do toho šoupnul i to druhý, protože oni ty věci jsou propojeny. Vím, že nastavení makroživin je u každého individuální, ale je v pořádku cca 120 gramů sacharidů, nebo už je to moc? Dneska jsem snědla 70 gramů sacharidů. Aktivní práce 4 až 5 krát denně trénink. 4 až 5 krát denně? Tam musíte jít týdně. Aha, ty bude týdně. A příjem 1600 kalorií, protože bych řekl, že by musela být úplně průsvitná. Měla 4 až 5 krát denně trénink a měla 70 gramů sacharidů. No, hele, kdo začne? Já myslím, že to jsou věci, se kterými se asi potýkáme v podstatě oba dva. Já bych to ještě jako vylepšil, malilinka to, jo? Já v podstatě tohle to je problém, který řeším jako stabilně dlouhodobě leta. Pamatuju si, že když jsme začali před... Člověče, jak je to dlouho, dceři je 16, skoro 17, tak před 16 lety točit jste to, co jíte, tak jsme tam tehdy s Kateřinou řekli jako takovou kacířskou myšlenku, že ty lidi, kteří řeší problém s vysokou váhou, abych teda byl korektní, protože my jsme teď seděli s Jirkou Krampolem a on povídal vtipy a takový ty, co se v Americe třeba nesmí říkat, že by tě za to zavřeli. Tam některé věci jako říkat nesmíš, tak asi se to bude muset učit. A takže jsme řekli, že jsou podvyživeni velmi často. No a tehdy se rozpoutala jako obrovská bouře nevole, především od takových těch oficiálních institucí, které se tím zabývají, protože ty samozřejmě říkají, že co tlustěv, že jo, to je člověk, který se přežírá. Ježišmane, jsem byl nekorektní, pro boha živýho. Takže to opakuju, co tlustěv se přežírá. A my jsme říkali, že to tak v mnoha případech ve své podstatě vůbec není. A že ti lidi velmi často mají i poměrně nízký přísun energie. Rozhodně teda ne to tabulkový, že jsme tam měli třeba i ty 150-160 kilový lidi, tak nám jejich příjem teoreticky vycházel, aby byli v rovnováze třeba na nějaké 4000, 3,5, 4000 kilokalorií, což u této váhy jako není nic jako zásadní. Ještě nedej bože, když se ten člověk pohne, že? Když rozejbe 160 kilo, to je jako fakt spotřeba. A takže jsme byli jako za blbce. No a fascinuje mě, že po těch jako 15 letech se o tom jako veřejně mluví, že ti obézní bývají velmi často jako podvyživení, ale což mě jako uklidnilo, že jsem jednou poslouchal nějaký jako podcast s nějakým vědcem, který říká, že když někdo přijde s nějakou myšlenkou, tak ta oficiální věda ho odsoudí za to. No a pak se o tom oficiálně mluví a že ti, co nejvíc odsuzovali, tak si to berou jako svoje myšlenky, že vlastně to takhle je. A teď já to ještě jako trošku jako vyhorším, jo? Aby se to ještě víc zhoršilo. Teď si představ, že teda máme tady tu paní, že jo, která má těch 1200 kilokalorií, teoreticky spočítaný bazál je třeba těch 1400, to bude jako hodně štíhlá slečna, když má bazál 1400. A teď teda i těch 1200, že jo? Nic se s váhou neděje, nejde ani nahoru, ani dolů, spíš jako občas přibírá a teď jí připíchneš, dáš jí tu masku, že? Připojíš ji na klidovou kalorimetrii, což je jenom měření energetické spotřeby nepřímou metodou na základě spotřeby kyslíků. Člověče, a tam měří se bazál, že to je velmi obtížný změřit, ale měří se klidový metabolismus. A tam
Víde, že ona třeba má klidový metabolismus 1600. A úplně v pohodě to odměří, že na základě spotřeby má klidový metabolismus 1600. Když na to nahážeš veškeré její aktivity, tak se dostaneš třeba na 2, na 2200, podle toho, jak je aktivní. A přestojí 1200 a nic se neděje. Ale naměřil si, že to tělo fakticky v ten moment spotřebovává 1600. Mm-hmm. Nikde jsem nenašel vysvětlení, jak je to vlastně možný. Je to spíš podle mě o efektivitě využívání živin, že většina těch lidí si ani po 12 hodinovém mlačení dneska po těch všech vysokosacharidových dietách a častém jezení, tak si ve své podstatě na ty tuky pomalu ani nešáhne. Ale tohle to je ten rozpor, který jako by mě strašně zajímal, jak je možný, že tady nějakou spotřebu odměříme, ale přitom fakticky se s tím organismem nic neděje. A no, ale tohle je strašně častý. Já vím, že to je strašně častý. Já bych řekl, že to je víceméně já sám, když mi tam přijde někdo, kdo řeší váhu a teď tady uděláme mádáti dál, já si s tím ano, tady je spotřeba 2200, ale příjem 3200, tak udělám výborně, krásná práce, hezky vydělaný peníze. Jednoduše, protože tam máš co sklepnout, že dostaneš to nějak do normálu, že ten člověk začne i snižovat váhu. A to je přesně to, k čemu se dostaneme, jenom když mu to vrátíš do toho normálu, že mu nedáš kalorický deficit, ale dáš mu kalorický deficit oproti jeho stávajícímu příjmu. A on se najednou začne vracet zpátky do té původní váhy. Ale je to celý takový jakoby hůř vysvětlitelný, bo za mě to jako je dobře vysvětlitelný, ale nesedí mi v tom ta technika. Že? Když to odměříš, tak se najednou dostaneš do situace jako aha, a teď on spaluje. Že? Sice spaluje blbě, sice spaluje samej cukr, ale nějakou energii spálí. Má nízký příjem, ještě se do toho hejbe. A neděje se vlastně vůbec nic, ale fakticky stroj ukazuje, že spaluje. Kde je zakopaný pes? Já říkám na rovinu, že nevím. A že jsem měl pár klientů, kteří byli někde na nějaké metabolické klinice, kde se jim stalo to samý, že říkají, no jo, to už jsme slyšeli, že jo, tohleto. Říkám, no a tak když jste byli u těch jako největších odborníků, jo, na metabolické klinice, tak jakou jste dostali odpověď? No, to se stává. To byla odpověď? Ano, ano, v podstatě já si myslím, že na to asi nikdo tu odpověď nemá, ale a myslím, že už my jsme to tady jako říkali asi tisíckrát, jo? Že vlastně každý teplokrevný živočich se nějakým způsobem adaptuje na nepříznivé podmínky. Jo? Takže když se otužuješ, jo, tak vydržíš nižší teploty a když hodně trénuješ, tak vlastně stále víc fyzicky vydržíš. Je to prostě princip nějaký vystupování z komfortních zón a nárůst výkonnosti a tak dále. Takže tady tohle to není nic jiného, než že se adaptuju na hlad. Je to starodávný princip přežití, že jo? Prostě tady bylo období, kdy se dalo jíst, období, kdy se nedalo jíst, byly tady hladomory. Takže logicky i vlastně člověk se musel zadaptovat, je to snad i genově podmíněný na to, že prostě jednou ten hlad může přijít, tak já prostě snížím svoji spotřebu, abych to přežil. Na druhou stranu, ale už jsou i chci říkat vědci, lidi, badatele, nevím, mezi badatelem a vědcem je velký rozdíl, že badatel si může vypouštět z úst, co chce, že bádá, že vědec dělá vědu. Ale i vědci, kteří jako třeba statistici spočítali, že okolik se zvýšil energetický příjem ve Spojených státech od druhé světové války, a kdyby platila čistě ta logika, že o tolik jsem zvýšil příjem, takže když mám tady nějaký strop, nějaký plato, že a teď to na to dám, takže ty lidi by museli vážit v průměru, asi ne, teď nechci kecat, já si ty čísla nepamatuju, ale plácnu, jo, třeba o 50 kg víc, než váží teďka. A vlastně z toho je i ta hypotéza, že nejen na ten nízký příjem jsme schopni se adaptovat, ale s největší pravděpodobností i na ten vysoký, jo, což je ten příklad, ten typický, kdy jsem říkal, že tady dáma přidají o 1000 kilokalorií víc, a ty to snížíš na její hodnotu teoretické spotřeby a ona jde váhově dolů. To znamená, že evidentně si i tím, jak jedla víc, tak si zrychlila svůj metabolismus. A tím se dostáváme ve své podstatě k tomu, co s tím ve své podstatě udělat. Takže já teď jako řeknu trošku jako šalamounsky, že v první řadě je potřeba trošku vyčistit ten mentál tady u toho. Že jo? Jako není...
není normální jíst prostě takhle strašně málo, že vlastně tady spíš je normální se přežírat body positivity, jo, a pak se tvářit, že jsem šťastný, ale že vlastně proč člověk, zamyslím se nad tím, proč člověk v době, která je jaksi symbolická nebo symptomatická, nevím, jak ji zvolit správný výraz, obrovským kvantem jídla 24/7, tak proč najednou někdo jí takhle strašně málo? A ještě si to vlastně ani neuvědomuje, že jí strašně málo. To jako není normální, že jo? Protože emoce, že jo, a pudy, to jsou všechno věci, které nás v tom stravování jako strašně hrnou. A teď najednou někdo napíše, že jede 1200 kcal a ani si to neuvědomil. Proč k tomu došlo, že jo? Kde je tady ten problém a tak dále? Takže to je v podstatě to první, co bych potřeboval. Teď samozřejmě se tady objevuje další průšvih. Mám strach. Strach je nejblbší emoce, o který v podstatě nebo jaká existuje, takže když začnu mít strach, začnu přibírat. Stane se to. Vždycky, z čeho mám strach, se stane. To je, nevím, jestli to je zákon vesmíru, nebo boží, nebo nevím čeho všeho, nebo jenom se tak kretensky chovám a tak blbě si potom řídím tělo. Že hold, je to podvědomí, že jo? No vlastně. Tady je vědomý strach. Tady ona si ho hezky... To není na podvědomí. Na podvědomí bázi podle mě přestala jíst. Ale na vědomé bázi se začala bát. A to znamená ovlivňovat si celý řízení těla. Vlastně celý to jo, ale že už podvědomí furt má ten strach z něčeho. Jako. Jo, to jo. To tak jo. To myslím. Tak. Tady proto jsem říkal, že... Já jsem to včera třeba řešil, a jako, ono trochu odbočujeme, ale včera jsme konzultaci zrovna, kdy prostě se ten člověk bál, jako, že si vzal brambory třeba k obědu. No. A měl z toho obrovský výčitky, že jo? To by, ale... A nebo třeba rozdíl, mám mít 70 gramů sacharu a měl jsem třeba 80. Víš, takovýhle věci a lidi se fakt bojí takovýchhle jako úplných detailů. No, tak já to teda ještě jako ještě vyženu ve své podstatě dál. Tak jako žijeme ve schizofrenní době, že jo? To je v podstatě, co se tady děje posledních několik let, tady nemyslím v podstatě jenom covid situaci, ale je to o tom, že tady se neustále jenom šijou do těch lidí negativní informace a že jo, mrtvoly, vraždy, autonehody, že jo, a tak dále. Mám pocit, že komedie už se ani nenatáčí v televizi, protože když tam netečou proudy falešný krve nebo hovězí, tak to ani nikoho už nezajímá. Do toho, takže vytvořím strach, že jo, do toho ti začne někdo cpát, jak to vlastně musíš dělat, aby to bylo správně. Takže já se vlastně vůbec nedivím, že pak ten člověk jako začíná být úplně schýznutý z toho, jestli si má dát 70 gramů sacharinu nebo 80 gramů, jestli by náhodou to jabko neměl zakrojit a těch 20 gramů z toho odhodit, protože už je to strašně moc. A vlastně tím, že pořád někdo mi něco cpe, že takhle je to správně a takhle to musí být. A teď se to ještě že jo, prohlubuje, že, jo, že už se začínají být ty tábory, že tady jsou ty vegani a pak jsou ty masožravci a kdyby se do sebe pustili, tak se zmlátějí víc než na baseballovým, teda víc než na rugbyovým utkání. Míru milovní vegani, že jo, do toho půjdou úplně po hlavě, že jo, aby nám svůj názor jako v tomhletom natlačili, ale je to v podstatě o tom, že když ztratím tu jako soudnost a začnu se chovat pod vlivem strachu, tak ta historie už nám to xkrát jako ukázala, jako k čemu všemu ve své podstatě může dojít, proto já nejsem ani šťastný z toho, co se děje teďka, protože se znova vytváří nějaký jako obrovský strach a je úplně jedno, kdo se tam veme jako ten, kdo nás tady zabíjí. V tomhle případě se vytvořil strach z jídla, jo, prostě obrovský strach z jídla a já jsem zapomněl na to, že jako jídlo je kámoš, že to není jako zlej nepřítel, kterýho se mám bát. Zlýho nepřítele nám vyrábí potravináři mnohdy. A ten se navíc tváří jako náš velký kámo, že jo, že nám strašně. Ale toho normálního nebo v podstatě toho základu, já mám pocit, že celá řada lidí se prostě začala bát. Bohužel ta fitness branže je tím jako hodně postižena. A přitom ta idea, na který ta fitness branže vznikla, že jo, bylo jako zdraví, že jo, výkon, svěžest, že jo, dlouhověkost a tak dále. To je zdatnost, to je celý ten fitness. A teď se najednou v tom objevil ten strach. A já, když nebudu cvičit takhle, tak to bude blbě. A když si dám o 10 gramů sacharidů víc, je to blbě. A když nebudu jíst tolik kalorií, je to blbě. Jo. A místo toho, abych z toho měl radost, že něco pro sebe jako dělám hezky a starám se o sebe správně,
pardon, ježiš, promiňte mi to slovo, dobře, ne správně, a dobře, správně to jsou všichni, kdo se nám snaží nacpat, jak to máme dělat. A takže najednou začínám prostě dělat nějaký šablony a ten, kdo jako je v tom emotivnější nebo dokáže vzbudit ten větší strach, že jo, z těch lidí, kteří se v tom pohybují, a když to nebudete dělat, a když si dáte o jedno kafe, že jo, a tak to bude, si to začne takhle hroutit. A si pak si dáváš to kafe a říkáš, ty vole, tak doteď jsem z ní měl radost, jo, tak mám si dávat to pátý dneska, nebo mě to zabije, nebo co s tím mám dělat, tak já ho radši nebudu pít vůbec. Já z toho života vyhážu všechno, z čeho jsem měl radost, protože to vypadá, že to je všechno špatně. Ono je tam tenká hranice v těchto věcech, mezi no, tou radostí a tím vlastně těma výčitkama. No ona je všude, jako je taková tenká hranice, ona je tenká hranice, kde je ta správná péče o sebe a kde začíná už narcismus a sobectví, že jo. To je, všude jsou ty tenký hranice a to je o tom mi mentálu, jestli to dokážu správně vyhodnotit a říct si, jak to bude. A samozřejmě to bude trošku vždycky jinak, to bude ve chvíli, kdy mám rodinu nebo když jsem single, že jo. To už jako to jsou zase všechny ty okolnosti a proto ten život je tak úžasný, že vlastně furt se rozhodu, že jo. Ta počítačka v té, nebo ten počítač v té hlavě prostě furt jede a činí rozhodnutí na základě zadaných dat. A když tam mám blbě nahraný program, jako že třeba jíst nemůžu a bojím se toho jídla, no tak logicky jim ve své podstatě blbě, ale teď jsme to tady jako rozkecali jako strašně moc kolem a asi bychom se mohli o tom určitě bavit jako dál. A teď spíš jak z toho jako ven. To jsem chtěl říct, jako říct. No. Jak prostě tak pojďte, já se napiju zatím. Umlouvám se za mlaskání. Ne, víš co, ve finále je paradox, že jdeš a ty třeba děláš jako s běžnýma lidma, já hodně se sportovcema a i spoustu sportovců má třeba kolem 1500 kalorií. Jo, jako holky. Pardon, já ti do toho skočím. Já vzhledem k tomu, že v tom vrcholovém sportu mám jako velkou historii, tak já jsem si jednou udělal statistiku, že jsem opravdu vzal všechny vrcholové sportovce a udělal jsem si jejich příjem. Můžu přesně potvrdit to, co ty říkáš. 80% z nich bylo v určitém stupni podvýživy a i někteří poměrně značné podvýživy. Ale přesto měli výkony, že jo? No jasně, přesto měli výkony, to je normální, že jo, tam jako si myslet to, že jim tam nacpu to jídlo a oni výkonnostně o 100% vyletě je nesmysl. Jako absolutně, to už někde psal i jeden z našich známých profesorů v rámci nutrice. Ale což je přesně paradox, že jo, že logicky by sem výkon neměl mít, ale to tělo je prostě už tak funkční a navyklý na to, že jasně funguje. To je logicky spousta věcí by neměla fungovat, ale to je pořád, že my si pořád myslíme, že tělo je excelová tabulka, že jo, nebo nějaký chemický reaktor, který je dobře popsaný, ano. Něco nasypu, tak jako se stane přesně tohle. Nestane, že u každého se stane trošku něco jiného. No to je prostě každý z nás jsme trošku jiný. A teď nevím, o čem jsi začal mluvit původně. Ne, právě o těch kaloriích, jo? Protože jo, když se k tomu vrátíme, že tady... Ježíš, promiň, to jsem ti vlastně do toho skočil, já jenom jsem ti chtěl potřebovat. Ne, v pohodě. Že tady vlastně píše holčina, jo, předpokládám, že to je holčina, jo, přibrala. Mm-hmm. Takže vlastně 1200 a metabolismus jsme říkali, že má 1400 údajně. Je to dost běžný, jak u tebe, tak u mě, když se s tím setkáváme. A pokud jde o mě, já se snažím vždycky s těma lidma se postupně dostávat kaloricky nahoru. Ano. Protože i když chtějí prostě zhubnout, tak jako to si vem pojídat, chodit ještě níž, prostě jakoby nejde. To už nejde, tam já to říkám, tady už není cesta zpátky, tam, jako... tam to není kam jít níž. Jo? Ano, můžeme vytvořit koncentrační tábor ještě to. Ještě se dají třeba na 400 kilokalorií, že jo? Což někteří dělají, že jo? Běžně 400-500, že jo? Když si koupíš keto pitlíčky, tak tam těch 500-600 máš, takže tohle ještě luxusní příjem 1200. To se dá přece takže, ještě žít. Já na tom, že je spoustu lidí jako úplně v pohodě na 1200 kalorií. Jo, takže. Ale chtěl jsem říct, že s těma lidma jako já jim vždycky doporučuju pomalinku navyšovat. My třeba jdem po 200 kaloriích nahoru. Ale taky? No, podobně. No, hele, 200-250. No. Jestli u chlapů o trošku víc. Ale vždycky stejně musím říct, ať přijmou nejdřív tu věc, srovnají si tu hlavy, že je možný, že se začátku něco přiberou navíc, ať už to může být retence vody trošičku. Upřímně, jak často se ti to stává? Že by přibrali, když jim přidáš 200-250-300 kilokalorií. 200 moc ne. Ale když už pak přidáme dalších třeba 250 po čase. Ale je to furt tak, že 30% z nich dokáže trochu nabrat, ale 70% funguje, anebo naopak se mi stává, že právě ještě začnou hubnout. No právě, to jsem chtěl říct, že já spíš se setkávám s tím, že paradoxně tím, že, nebo ne paradoxně, to bude pro ně, je to paradox, že začnou jíst víc, ale že v momentě, kdy fakt se začne přidat, tak třeba i když tam přidáš na z těch 1200, tak řeknu, že rok, dva jedí 1200 a nic se neděje a ty tam přihodíš pár polínek, že jo, do toho navíc a vy najednou přijde za dva měsíce, že my máme 2 kila dole.
A to je, jak je to možný, že? Říkám, no, prostě hold, je to o tom, že roztápíme kotel, že? Když ti tady bude doutnat tady jedno polínko, který sotva doutná, tak se asi moc neohře, že? Když tam pomalu začneme přidávat, tak... Protože my to máme stejný, ale jako potřeba s tím lidem říct, jakoby, že právě uvědomit si, že to chození furt níž a níž není cesta. A pak je ještě ten druhý extrém, který jsem zrovna taky včera řešil, že ty lidi třeba mají nízké kalorie, neschazujou, a aby schodili, tak udělají tělu extrém takový, že mu nedají vůbec najíst. Jo, ještě si dělají úplně jakoby, já nejím, nezdám si prostě kousky ovoce a nejím. A tím vlastně se dostává ještě do toho větší začarovaný kruhu. Místo, aby to tělo trochu jako nastřelili spíš kaloricky, tak ho nechává ještě víc jako trpět, což úplně za mě není žádná cesta. Hele, jako utrpení nikdy není žádná cesta. To je, já se snažím těm lidem vysvětlit, aby se ten úhel toho pohledu na to jídlo trošku změnili. Jo? Že vlastně v momentě, kdy ten člověk tam přijde, že, a teď se furt motáme, ať už je to hubnutí, nebo třeba i ta svalová hmota a tak dále, tak velmi často tam slyšíš jednu větu. Já nad sebou potřebuju ten bič. Že, ať už je to v rámci tréninku, ať už je to v rámci jídla, ať už je to v rámci čehokoliv. Což mentálně pro mě je, nebo znamená to, jsem nehodný chlapec nebo nehodná holčička a potřebuji potrestat za svou ne... Ježíšmarja, teď mi to došlo. Ježíšmarja. To jsme sklouzli někam jinam. Tak já opakuji se, řeknu to jinak. Jsem nehodný. Co na tom jiný? Ono, jsem nehodné ono a potřebuji potrestat za svou nekázeň. Takže dietou, tvrdým tréninkem a td. A já řeknu, a zkuste změnit úhel pohledu. Ano, byli jste nehodní k sobě, trestali jste se hnusným jídlem, trestali jste se s neaktivitou, trestali jste se stresováním. Podívejte se, kam jste to dovedli, že jo? Jste nasraný sami na sebe, jak vypadáte, že jo? Jak se cítíte a td. A co kdybyste začali ty věci najednou dělat dobře vůči svýmu tělu? Co kdybyste mu začali dávat lepší jídlo? A co kdybyste se o něj začali starat líp hezčím pohybem? A tím, že budete o trošku víc spát? Když jenom koukají, říkají, to nás někoho nikdy nenapadlo. Že? Když říkám, no, tak zkuste přemýšlet jinak. Že? Sklenice vždycky je poloprázdná nebo poloplná, záleží na tom, jakým způsobem se na to podívám. Ale dokud se budu trestat za svou nekázeň, tak ve své podstatě nikdy pravděpodobně nikam nedojdu, protože každý utrpení má svůj začátek a já se snažím ho co nejdřív ukončit. Takže pokud se budu na své stravování a na své tréninky a na další koukat jako na něco, co mě má potrestat za nekázeň, no tak se budu jenom těšit na to, až to rychle skončí a já se vrátím zpátky k tomu původnímu. A proto je spoustu těch jeho efektů a podobně. Jo? No jasně. Lidi prostě dva měsíce udělali jako fulzovka z krásných výsledek, jenomže jsou tak jako na dně z toho, že pak se přežerou. No. Ano, jdou se odměnit. To skončí, že... jako, no. Ano, takže z mého pohledu se jdou zase potrestat. Jasně, ale to je horší. Ale to je přesně o tom, že tady pořád funguje takový to paradigma idiotský, který říká, když jsi zhubnout a chceš být hezký, musíš trpět. No, musíš se omezovat v tom jídle, musíš jíst to hnusný jídlo, že jo? Musíš se dřít v té posilovně, musíš se trápit tím běháním. A hele, já nevím, ty se trápíš, když to děláš? Ne. A nebo když já to jíš, dělám, že jo? Se netrápil úplně. No? A nebo když jíš to své jídlo, máš pocit, že se tím jako trápíš, že ti to nechutná? Nebo že to je hele, jako mám. Já už jako za tě, já jsem to zrovna dělal příspěvek. Ježišmarja, stopni to, ty vole. Ne, ať to slyším. Já se tím netrápím, ale jako já jsem ten člověk, který nedokáže furt jíst to podobný. A fakt jsou období, kdy prostě nemám chuť jako na nic a jim prostě tak, jak mý tělo jako chce. Víš, no, jako, to je jako v pořádku, ale to jako furt tam neslyším to trápení v tom jako. No to ne, to já se nebudu trápit. No tak vidíš, ty jsi říkal, že se trápí, že máš no, to jako. No ne, jako že nebudu to dělat, protože by mi to sralo, že jo. Pardon. Aha. Takže jedu tak prostě, aby mi bylo dobře. No samozřejmě. No, samozřejmě. A samý trénink, vždycky věci dělám tak v tréninku, aby mi v tom bylo jako relativně dobře. A to je ale o tom, že tomu rozumíš a rozumíš ano, sám sobě a přesně víš, že prostě nebudeš se trápit a chceš to udělat tak nějak, aby to pro tebe bylo dobře, aby to bylo v pořádku, že jo. Ale zároveň nechceš si ubližovat, že jo? Už víš, že jsi natolik svébytný a vědomý člověk, že proč bych jako tady dělal něco, co mi ve své podstatě bude ubližovat. Že jo? Takže bez toho uvědomění si na začátku,
těch věcí, tak to je určeno k zániku, že? Protože i ta slečna, která podvědomně se bojí se najíst, pravděpodobně, proto jí 1200 a vlastně jí to nedochází, že jí tak strašně málo. Oni pak ty lidi už nemají ani hlad, co je na tomto úplně nejhorší. Nemají ani hlad, ani žízeň, ve své podstatě jsou takový jako napůl mrtví, že jo, protože tam jako některé ty věci, ty pudy, že jo, základní pudy přestávají fungovat. A takže pokud si to jako neuvědomí a nezačne s tím pracovat na vědomí bázi a nezvědomí si to jako, že možná si tím jako trošku ubližuje, minimálně si tím ubližuje psychicky, že jo, tady s tím, že vytváří další strachy, má strach se, jako aby nepřibralo, že jo, pak má strach jíst a pak má strach z celý řady dalších věcí. Tak tohle to vlastně si odkorovat a pak začít pomalu přidávat a přidávat to ale s tou myšlenkou a s tou emocí, že to vlastně dělám pro sebe. Ještě, že není ta kamera tady. A že to dělám pro sebe a že to dělám vlastně pro svoje dobro a proto, že jednou nebo dělám to, protože se cítím stále líp, že? To, proč bych od toho potom utíkal? Proč bych ty věci začal dělat jinak? To je mimochodem, to mě jako velmi fascinuje to, když tam ty lidi přijdou a teď začnou říkat, no my jsme jedli dvakrát, třikrát denně a my jsme jedli takhle a my jsme měli spoustu energie a byli jsme štíhlí a pak jsme začali jíst pětkrát denně a omezili jsme to a začali jsme spoustu věcí nejíst. A říkám, jak to dopadlo? No, přibrali jsme 20 kilo, je nám blbě. A říkám, a proč teda rušíte něco, co funguje a v čem vám je dobře? Proč ten systém totálně změníte jenom proto, že někde někdo napíše, že se to má jako dělat jinak? Jako je to stejné, jako když řeknu, hele, to je jako fajn člověk, ten mě baví, že jo, a s ním si hezky pokecám a někdo řekne, to je debil, že jo, s tím se nebav, tak dobře, jak já se s ním prostě nebudu bavit a mě s ním do té doby bylo dobře, tak já to dělat nebudu, jako vypustím všechny svoje jako přirozené vnímání, cítění, svoji zodpovědnost sám za sebe a hodím to radši někomu jinému a je mi z toho blbě a řeknu, no, on to říkal, tak já to tak budu dělat dál, že jo. Ježišmarja, my furt tady lítáme, no, hele, tady chtějí jednoznačnou radu. Tak, teď jsem chtěl říct, tak. Pojď jim dát nějaký, i když tak jednoduchý, zjednodušený rady, jak rada se to je v tom prostě řídit. Tak, první radu jsme řekli, tu jsme tady rozkecali, to znamená začít ty věci dělat trošku vědomně, nikoli nevědomně a změnit, zkusit překodovávat tu emoci, která u toho je. A já svým klientům říkám, že to je v podstatě o tom, jak jsem se tady zmínil o tom kotli, že jo, který jim tam dohasíná, teď se tam klepou zimou, protože jim z toho moc teplo jako není. Takže nemůžou ten kotel vzít jako putnu uhlí, že jo, a nasypat to tam, protože by ten oheň uhasili a nemůžu říct, tak já to rozfoukám, že jo, tak do toho fouknu takovou silou, že sfouknu i ten zbytek. Já potřebuji postupně, že jo, tam přidávat to palivo a přiměřeně rozfoukávat. A já to vždycky říkám, to palivo je to jídlo. A ten kyslík, ten vzduch, který tam foukám, je ten pohyb. To znamená, já jestli chci rozjet svůj metabolismus zase zpátky na jeho původní výkonnost, což možná kolikrát ani není potřeba, tak musím pomaličku přidávat jídlo a pomaličku k tomu navyšovat pohyb. A ten základní příznak u toho je ne, že tam něco hubnu nebo nehubnu, ale to, že se začínám cítit komfortně, že najednou začínám cítit, že fakt v uvozovkách mi je víc teplo. No i prakticky ty lidi prajedou, protože jsou většinou zimomřiví, že jo. Tak řeknu, hele, nám je víc teplo a my máme víc energie a my se líp cítíme a máme lepší náladu a líp se nám to všechno zvládá, protože člověk, který je na 12 stech a nemá už ani pudy, ani nemá ani emoce, že jo, nemá ve své podstatě nic, že jo. Takže najednou se začne všechno zlepšovat. A to je v podstatě ten základ. A to je jako, když mám lepší náladu, že jo, tak už se, a to jsme zase u mikrobiomu, že u dalších věcí. Zůstaneme u tématu teď. No. Takže prostě roztápět pomaličku ten kotel a být vytrvalej a jako nečekat, že to bude jako zázračně takhle, že jo, to u spousty lidí prostě nefunguje, ale to o nějaký pomalý, vytrvalý práci, což je ten druhý zásadní problém. Protože my jsme zvyklí na to, tak, teď je mi blbě, dám si růžovou tabletku a už mi blbě není. A teď mám zase nějaký jiný problém, tak jdu a vyřeším to hned teď něčím jiným. A jako, to tělo je, ale jako takhle jako fakt nefunguje. Ne, to je jenom, že lehce, ne, já nadbočím, ale jenom taková vsuvka, že to je to, co lidem říkám, jakože já mám pocit, že si strašně lidi nevědomuje, nebo většina z nich, že oni tady roky dojdou k nějakému špatnému zdravotnímu stavu nebo prostě tělu, který je zasykaný tukem, ale chtěli by během pár týdnů a pár měsíců změnu k tomu, aby vypadali jako skvěle a byli zdraví. Ale protože to,
A ta nerovnováha těch lidí, že si neuvědomujou, že prostě roky dělají něco špatně, ale myslí si, že ta náprava jako nastane během pár měsíců. Radikální, jako jasně, víš. Jasně, ale to je, já bych řekl, to je prostě všeobecně problém teď společnosti, protože teď jdu a teď koupím, teď jdu a teď zařídím, teď prostě všechno mám takhle, si to takhle jenom beru a ještě jsem zvyklý, že za to zaplatím a mám to, že? Takže já si najmu Vacka a já ty vole, jak to, že za 14 dnů nemám postavu jako on. A když si tady najmu Havlíčka, jak to je za 14 dnů, vlastně nejsem hubený, že jo? Jako, že to, že hold mi to, ten náhled na to, máme zkreslený, my žijeme v podstatě, moje generace asi jako úplně ne, ale v tom, že na všechno mám právo. Na všechno mám nárok, protože po tom 89., že se najednou všechno otevřelo a teď ta generace že začala vyrůstat s tím, že jako teď to chci, že jo, teď v podstatě mám, všude mám možnost si to vzít, že jo, mám tu svobodu, že jo, a tedy. Takže já ty věci chci hned, teď. Mm-hmm. A ono to jako opravdu, tak jako auto si můžu hned, teď koupit, že jo. Zvlášť, když ještě tatínek mi na něj ten ranec půjčí, že jo, nebo dá, že jo, protože chudáku, já jsem jezdil v Trabantu, že jo, 20 let, 10 let jsem na něj čekal, tak nákup si to bavoráka mírně vojetýho za 1,5, že jo, ať nemusíš tak trpět jako já. Ale s tím organismem to tak nefunguje, ale ty jsi mi tady nahrál ještě na jednu věc, kterou já už jsem tady si z ní trošku udělal srandu, to body positivity, že jo. A to je kontrovers. Ať je to klidně kontrovers, ale to je, ty jsi to totiž krásně řekl. Já si tady x let škodím. Jo. A pak začnu něco začít a čekám, že to bude. A já mám pocit, že ti body positivity a body love, nebo jak se to jmenuje, nebo self love a tedy. Self love, jo. Že jak se můžu mít rád, když vážím 120 kilo? Jak můžu mít rád svoje tělo, když permanentně přetěžuju svůj pohybový aparát? Když přetěžuju kardiovaskulární systém tou hroznou hmotou, že jo? Když si ničím svůj střevní mikrobiom, že jo, těma sračkama a bude mi někdo vykládat, že to je o self-love nebo o body positivity? Když přece, když jsem vědomý člověk a mám sám sebe rád, tak se o sebe starám jako o to nejcennější, co jsem dostal. Ale tady prostě jenom zase zastírám něco, že toho nejsem schopen, protože vevnitř jsem pravděpodobně, promiňte mi ten výraz, na sračku a nejsem schopen začít ty věci dávat dohromady, no tak se budu tvářit, jako že to je vlastně v pořádku. Ale já mám pocit, že takhle ta společnost je jako celá. Neumíme to opravit, no tak je to v pořádku. Takže to přesuneme. Tak to snaží. Je to jednoduchý, ono si říct, že jsem jako by miluji sám sebe, tak, takový, jaký jsem, je nejsnažší cesta. To, že to tak jako vnitřně... Se, jako, já mám teď tak 150, teda pardon. To, že to tak vnitřně jako není, a to troufám si tvrdit, že u většiny procenta těchto lidí, tak to už se jako nechtějí přiznat, že jo. Ale radši do světa vykřičím, jak jsem jako šťastný ve svém tlustém těle. Mám zdraví úplně jako na padry v uvozovkách a to zdraví se bude jenom... No to se bude jenom zhoršovat, že jo. To je jako, když se vrátíme ke klasický západní vědě, ta to říká jako naprosto jednoznačně. A teď jako myslím, že třeba doba covidová to jednoznačně řekla, že jo. Lidi, co mají nadváhu nebo obezitu, mají jednoznačně horší průběh a větší smrtnost. Takže je tohle to o... Jinak, promiň, já jenom ještě bych to upravil... Klid. Ještě bych to upravil jakoby mít sám sebe rád, nebo to self-love. To, že jsem trochu oplácený, nebo to nejsem úplně pro mě je v pořádku. Ano. To je přesně ono. Ale když prostě holka má 120 kilo a bude mi tvrdit, jako jak je strašně v pořádku a ještě vidím tam, jak se spí v cukrárně, tak asi si něco kompenzuje, že jo? Samozřejmě si kompenzuje. Takže jako zase jsme na té hranici toho jako dvě strany, ale jsou trošičku úplně jiný. Jako no. No. Hele, je to v podstatě o tom, že když se mám rád, tak vlastně pořád to tělo nějakým způsobem se o něj starám, že jo? Pořád mu vystavu nějaký výzvy, pořád vystupu z těch komfortních zón, abych ho v podstatě otužoval, aby čím dál tím víc vydržel, že jo? Abych měl ten život kvalitnější a plnější v tom, že není mým jediným zážitkem není to, že se nažeru v cukrárně, pak se narvu do těch elastických věcí, že jo, nejlépe růžových, a pak se vyfotím v nějaký, jako, že v uvozovkách sexy póze a všichni mi budou posílat ty chcíplý lajky, že jo, za to, jak úžasně vypadám, protože jsem na tom mentálně úplně stejně. Já jsem třeba jednou jsme se bavili o tom, se spoustou lidí, proč je třeba bavilo, tak jste to, co jíte. A víš, co mi na to řekli, že se koukali na ty chudáky a říkají, no mámo, ještě na tom nejsme tak blbě, jak oni. Jo, že si jako ujišťovali v tom, že jako sice blbě žijou a že v ostatní žijou ještě blbějc.
Takže já mě prostě tohleto mě jak ve své podstatě dostává, protože místo toho, a ono bohužel ani ta škola, ani nikdo k tomu nevede, takže jako mám mít pozitivní vztah sám k sobě, ale začít o tom jako trošku víc přemýšlet, než to jenom, že si řeknu, tak od teďka jsem pozitivní, mám ty pozitivní myšlenky, že jo, budu to cpát do celého světa, budu se předvádět tak, jak vypadám, budu říkat, takhle je to normální. Není to normální, není to samozřejmě, nebo možná pro toho člověka v ten moment, jo, ale nemůžu tím přece ovlivňovat i další lidi to tímhletím způsobem, který třeba jako jsou sami nešťastní, sami ze sebe chtěli s tím něco dělat a teď najednou jim někdo řekl, neřeš to, je to úplně normální, skoč si do cukrárny, když ti bude blbě, dej si dortík, dej si tu kolu, že, dej si cokoliv. Ve finále je to vlastně ten stejný extrém, jako když ti tady jedna osoba dělá jídelníček na 500 kalorií denně a ty lidi se tím řídí, protože ona je vlastně tak skvělá. A ty lidi dělají úplně ten samý extrém a ženou tě zdravotně úplně do extrému právě tím, že oni jsou šťastní, že jsou tlustý, tak ty buď taky tlustej. Ano. A dělají vlastně úplně stejný průsar. Je to úplně přesně, máš pravdu, je to další typ jiného body positivity, který zase vede úplně k něčemu jinému, že jo. Tady zase se dostávám do situace, kdy se bojím si cokoliv dát, bojím se si udělat jakoukoliv radost, bojím cokoliv udělat jinak, než to, co mi můj guru tady napsal v rámci 500 kilokalorií. Jo? A na obou stranách nejsou lidi, kteří jsou vnitřně silní a kteří jsou ukotvení. Prostě a každý to řeší jiným způsobem, a řeší to prostě blbě, jenom aby si nemusel říct, hele, já mám fakt průser, že jo? Fakt mám jako velký průser sám se sebou, přestanu tady něco hledat a tedy, ale začnu se konečně tvořit do té podoby, do které já sám chci. Jo? Ty jsi taky byl, že jo, nějaký, že jo, a někam takhle jsi udělal tu vizi a vybudoval jsi to a dostal ses tam, že jo. Ale začal jsi něco dělat. Jako a postavit život na tom, že nebudu dělat vůbec nic a ještě z toho jako udělám přednost, jak je to vlastně v podstatě úžasný, tak to mi přijde jako už úplně postavený na hlavu a je to ve své podstatě, když bych to řekl, když řeknu, no a co je to její věc? Není. Není, protože tímhle tím, že začne prezentovat věci, začnou jí platit firmy, takže začne být čím dál tím víc vidět, tak vlastně to negativní působení na tu věkovou skupinu, třeba na které to určení, je velmi špatný. My se tady bavíme o koronaviru, o pandemii, přičemž jako celá řada odborníků řekne, že mnohem větší pandemie v současné době je nadváha a obezita. A my tady jako veřejně dáváme prostor a lajkujeme lidi, kteří to jako dál tlačí, jakože to je vlastně ten správný směr. To je ono. A kde je ta jejich zodpovědnost potom za to, že když se teda dovedou do tohohle stavu a ovlivnili ty ostatní? Jako kdo za to zaplatí? A na druhou stranu i ti, co na to přistoupí. A teď se dostáváme na úplně jako velmi tenký led a velmi těžkou, a to možná vyřešíme někde jiný, to je ta zodpovědnost, že jo, ještě za to. Potom takový to, já jsem se přivedl... Pomozte mi, zaplaťte to. Já jsem celý život jsem se na to vyprt a celý život jsem byl body positivity a teď mám artrózu, že jo, mám hypertenzi, mám cholesterol. Zaplaťte to, vylečte mě. Já jsem to vlastně vůbec nevěděl, že to dělám špatně, protože tahle slečna říkala, že to je body positivity a že to je ten pozitivní přístup k sobě. Mm-hmm. Já jsem tušil, že to je blbě, ale ona říkala, že to tak je správně. Tak to, teď mi všichni pomozte. Že? Ale každý z toho musí mít zodpovědnost sám za sebe. No, jako... Ježiš, tohle bude, za tohle video teda dostaneme od body positivity a ne? Self-love. Ale když jako ještě k tomu strašně těch lidí, tyhle ty self-love, kteří jsou tak šťastní ve svém těle, jak jsou tlustí, jsou spokojení, tak si sami protiřečí úplně jednuše tím, ale neschuť tam kameru, mikrofon jsem měl radost, tak si strašně protiřečí třeba s těma samozřejmě fotkama na Instagramu, všim si na to? Jako oni se fotí z takových úhlů, aby vlastně nevypadali tak tlustý. Aby vlastně vypadali daleko víc za formě. Kdybych se měl tak skutečně moc rád, budu jakoby se prezentovat úplně jiný, než jsem. Víš, já to řeknu jako úplně jinak. Ve chvíli, kdy jsem šťastný, spokojený a mám se rád, budu se prezentovat na internetu? Budu potřebovat ty lajky za to, jak vypadám, jaký jsem, jakým způsobem žiju? No nebudu, že jo. V případě, že jsem spokojený, tak si žiju svůj spokojený život. Je to můj život a já nepotřebuji veřejně demonstrovat to,
že jsem vlastně šťastný a teď mi všichni posílejte ty, ty palce nahoru za to, že vlastně žiješ, jo, jsi jako úplně šťastný a my to bereme. To nebylo do stolu. My to uznáváme a jo, to je ve svý podstatě, protože o čem je? Ty jsi sundal i mě. No, vidíš to, promiň. Ne, to ale, je v pořádku. Ale je to na druhou stranu, já to i chápu i z toho druhého úhlu pohledu, protože co tady vlastně i chybí, je ocenění, uznání, že protože potřebuješ ten dopamin, že jo, pro ten svůj život taky, že jo, a ve chvíli, kdy tam třeba není jako to pravý, jako ty vole, Jirko, to jako fakt dobrý, jak to mají Indiáni, že jo, když slaví, to ne, že máš narozeniny, ale to, že se ti něco povedlo, že se posunul někam a tedy. Tak to je o tom dopaminu, že jo? O tom pocitu štěstí a mi to dneska nahrazujou kolikrát, to, kolikrát ty lajky. Takže je to, to je, jako je to zase, jsme se dostali úplně někam jinam a na jako podstatně složitější téma. A to třeba i o tom, že mám hol ten blbě ten mikrobiom třeba v těch střevech a ty buňky netvoří ten serotonin, protože tam nemám ty mrchy, které dávají ten správný signál k tomu, no tak to musím nahrazovat něčím jiným, že abych to měl jako, hele, já miluju svoji práci, jako fakt miluju svoji práci, protože to je, po těch letech jsem jako pochopil, že ta výživa, to je v podstatě jenom jedna z těch věcí, která vyplývá z celý řady, ale ostatních faktorů, který jsou kolem a že vlastně na té práci je to nejkrásnější, to, že vlastně furt nasosáváš informace z různých dalších směrů, že jo, který na to mají vliv a pak ti celý dojde, no jasně, ale jako když nezměníš tohle všechno ostatní, tak... Ryčí. Asi má hlad. Ne, on si žádá pozornost. Jo, ty potřebuješ dopamin trošku, tak ho pohled. No. A řekni mu, že je dobrý. A nejseš tlustý, hele, já jsem to tak nemyslel, fakt jsem to tak nemyslel, jsi dobrý. Už to neklid. No jo. Že... Vlastně, když ti to jako dojde, tak to je jako never ending story vlastně. Pořád hledáš další a další věci a baví tě to a vlastně nemůžeš vyhořet ve své podstatě. Protože v momentě, když z té práce uděláš šablonu a řekneš, teď jsem na to přišel a takhle to bude, že jo, tak ti to nikam... Jo, jsme se tam bavili nejhorší, že na to přijdeš, tak stejně jako za rok to může být úplně jinak všechno. Jasně, ale to je v podstatě to kouzelný na jasně, tom. Jasně, jasně. No. A proto, jak vždycky říkáme, proto nikomu nedáváme jednu univerzální odpověď. Ano. Protože my sami jakoby stejně furt se jako vyvíjíme a... Ano, a učíme a... A sám víš, že i tvoje tělo vlastní, nebo moje, který znám... Moje prostě... už trošku chátrá. Ne, ale víš, jako znáš se, jak tvý tělo reaguje na různé věci, ale stejně má určitý období. Ano. Kdy některý potraviny snáší jinak, některý makroživiny a podobně. Takže ano, jako je to, vlastně... ale přesně to vím a to už je přesně o tom, říkám, aha, co zrovna zase zažívám pro Boha, co se zase v mém životě děje a kde mám zase jaký průšvih, že jo, proč vlastně to, co normálně jsem schopný jako zpracovat, strávit a tedy proč to najednou nejde, aha, jako nemocní děti, aha, blbě jsem se vyspal, aha, přežírám se z toho, logicky, že jo. Takže jakoby i z toho, i z toho bych prostě každý měl vzít za sebe tu zodpovědnost a sám vnímat i to svoje tělo. Jo, poslouchat nějaký, nebo poslouchat, snažit se naslouchat nějakým třeba radám, třeba to, co my jim tady říkáme, nebo nějakému směru, ale sám taky jako poslouchá to svý tělo, ono ti dá jako hodně signálů, že posloucháš. Jo? No jasně, ale je to v potom, já když se ještě k tomu jako v podstatě vrátím, tak něco možná na tom body positivity a self-love je, a já bych to trošku jako přetočil celou tu myšlenku toho, přijmi se. Přijmi se opravdu v té podobě, v jaký teďka seš. No, bože, tak jsem teďka takovej, ale mám se rád. Konečně se mám rád, takže konečně pro sebe začnu ty věci dělat dobře. Ale to je přesně to, co jsme tady říkali na začátku. Pochopit, že mám problém a přesně to je o tom, že když to, co jsem poslouchal někoho moudrýho, už nevím, kdo to je ten, ta sebereflexe, že ten pohled do toho zrcadla. A ten dotyčný říká, každý člověk se ze sebe pozvrací, že jo, v ten moment, protože mu dojdou všechny ty konsekvence, že jo, a to v čem žije, jakým způsobem žije a tak dále. A pak si na to řekneš, no a co, já jsem to jinak neuměl, že jo, v té době. Mm-hmm. Ale jako teď chci vědomně ty věci začít dělat jinak. To znamená, nebudu tady z toho, že jsem to dopracoval, kam jsem to dopracoval, dělat hurá, konečně, mám těch 100 pade, že jo, a tedy všichni mě obdivujte. Ne, obdivujte mě za to, že jsem dokázal ten život změnit. Ale ne za to, že prostě
tady žiju v něčem, co jako není úplně nejzdravější. A pro... Já nevím, já mám prostě, že rozhodování musí být dobré ve třech směrech. Dobré pro mě, dobré pro mé nejbližší a dobré pro planetu. To není z mý hlavy. To... A pokud je něco jenom dobrý pro mě, ale všem ostatním to škodí, což v případě toho, že to prezentuju, je, že to škodí. Mm-hmm. A i to tělo velký, že jo, potřebuje spoustu jídla a vytvoří spoustu odpadu, že jo, a teda. A to neudělám jako takovýhle tělo kolikrát jenom z toho kvalitního dobrýho jídla, to dělám i z toho neúplně dobrýho jídla. Takže to ani té planetě to úplně neprospívá. A to už nemluvím o tom, kolik vydejchám CO2 potom a tak dále. Takže v momentě, kdy začnu přemýšlet o těch jako dobrých rozhodnutích pro sebe, ale musím tam jít vždycky i to okolí, to jako nejde, že jo, jenom tam. Tak pak je to ta nejlepší cesta, že jo, po který můžu jít a tak jednou za čas řeknu, hele, potřebuji pochválit, podívejte se, co se mi povedlo, kam jsem se dostal. Pošlete mi ti lajky, že jo, protože potřebuji to taky pro ten život, jako vědět, když tam není někdo, kdo by mi řekl, ne, jako seš dobrý, že jo, anebo to sám neumím, že jo, protože já jsem schopný se sám pochválit, že jo, že jsem to udělal fakt dobře. Tak pak je důležité i to, že to ocení někdo jiný a možná i ta síla třeba v tomhletom těch sociálních sítí bude jako narůstat, protože já nevím, jak ty, ale mám pocit, že v poslední době už spolu jako lidi téměř vůbec nemluvíme. Že to čím dál tím lidí, obtížnější. Tak. No. Tak to rozveselíme nakonec. Jak ses vyspal, Jirko, na dnešek? Dobře docela. A řekni nám ještě něco o Ričím, protože Ričím. To jako je jako hezký. Nejenom, kdyby vás tam rušilo nějaké to kňourání jeho, což je tady s námi poprvé. Já ho mám první týden. Vzal jsem si vlastně staršího psa. Takže se tady zžíváme spolu a nechce, aby byl dlouho sám. A tak je tady s námi, tak omluvte, že je takhle kňučí. A on si vyžaduje pozornost. Takže je rád furt hlazený a to. Takže... Minule tady byla Tonička. Teď tady máme Ričího, příště tady budou oba dva. Moje dcera, to není pes. Ano, Tonička moje se psů nebojí, takže to bude zajímavý. Takže uvidíme. Ale já jsem slyšel, a to řeknu na závěr, mi se to jako strašně líbí, a to se týká těch psů, že když jdeš, jo, a teď ty psi tam po té ulici, že a ty psi za těma plotama, že jo, na tebe hřvou a štěkají a ty tam jdeš, že jo, až takový to ježišmar, ještě, že je za tím plotem. A teď někdo mi říkal, ale ten pes není agresivní. On ti jenom říká, já jsem tady taky. Všimni si mě. Jo. Takže je otázka, jestli i tohleto, kolikrát, i kolikrát ten agresivní projev není jenom takový, ano. To zoufalý, já jsem tady taky, všimněte si. Jo, vždycky štěkot není agresivní, co si lidi myslí, ale to je on nemluví, jo. Ten pes, tak nějak asi se musí vyjadřovat. No. Tak to zakončí. No, zakončíme to. Myslím, že nakonec z běžného tématu o kaloriích jsme udělali zajímavý téma, takový self-love a pro mě. Někoho určitě jsme pobouřili, ale hele, myslím, že ty rozumí lidi si z toho vemou to, co jsme chtěli říct. Ale to upřímně, prostě vždycky ti vadí věci na ostatních, který ti vadí u sebe, ano, že jo? Ve chvíli, kdy jsi v pohodě a jsi srovnaný, no, tak to je jeho názor, že jo? Nazdar, ale v momentě, kdy sám s tím nějakým způsobem rezonuješ a vadí ti to u sebe, no tak se samozřejmě zbouříš a v momentě, kdy řekneme něco proti self-love a body positivity, tak je jasný, že když ty lidi začnou bouřit, takže ten problém prostě mají. Ale ten, kdo nás slouchal, tak ví, že my nepopíráme self-love, ale ano, je to trošičku jinde, než si lidi myslí úplně. Tak, on ten termín self-love už je dneska jako strašně zprofanovaný a pro spoustu lidí už to smrdí a takovým tím egoismem, narcismem, sobectvím, že jo, což pro mě hold tato ta prezentace kolikrát ve chvíli, kdy prezentuju něco, co se prezentovat asi úplně nehodí, tak že to asi možná bude to. Ale to je jenom o tom, že vlastně já tímhletím potřebuji chránit ten svůj rozbitej vnitřek, že já potřebuji nastavit ty bariéry, že jo, toho ega a toho všeho ostatního, jenom proto, aby si někdo nevšiml, že vevnitř jsem vlastně úplně rozbitej, polámaný, nestabilní, že tam to dítě ve mně pláče, že jo, a že si žadoní o nějakou tu pozornost a pohlazení. Hele, dostaneme kytku, dneska jsme natočili výborný video a už se nám nese květina.
Charlie, ne, to, no jo, vem si, hele, podívej, jo. To nebylo pro nás. Přijde ženská, podívej, ale. No, hotovo. A co si představ, kdyby měl ještě ty koule, co by dělal? No. Tak. Takže, my to ukončíme. Děkujeme za pozornost našeho pátečního okénka, klasického. A my se zase uvidíme příště u nějakého videa, dáme si příště zase nějaké otázky, kterých tady máme samozřejmě spoustu, ale my jako rozvádíme věci trochu víc do hloubky, tak vždycky zůstane o pár věcí. Což tak, ještě... já asi, Richie, děkuji za projevenou pozornost. Mám dopamin, se mi teď trošku zvýšil, ano, oblísně, udělal mi hezky. Dal mi najevo, že mě má rád, tak je to v pořádku. Nevím, co bych jako řekl na závěr, já myslím, že jsi tam řekl všechno, že jsi to řekl dobře a všechno, tak se mějte hezky. Tak jo, ahoj.